hledáš? Buď zdrav. Biskup mi řekl, že ta záležitost s Johankou má širší souvislosti a že mi o tom řekneš. No, dobrá. Když si to biskup přeje. No, podívej. Jde o to, že stav světa není dobrý. Už několik desetiletí je lid huben strašlivou nemocí. Černou smrtí. V Avignonu žije vzdoropapež, který odmítá autoritu Petrova stolce. Lidé jsou vystrašeni. A páni, místo aby se starali o zemský mír, navzájem spoluválčí. Autorita mnohých vladařů, a bohužel i císaře, která by to zastavila, je mizivá. A mnozí učenci si začínají být nejistí ve svých výkladech. A objevují se různá sporná učení, jako třeba ten Anglán Wycliffe. Černá smrt? Mor, synu. Strašlivá nemoc s mnoha oběťmi. Díky Bohu se zdejších krajů tolik nedotkla, ale v okolních zemích řádila hrozivě. Nejdříve byly zasaženy italské přístavy, Benátky a Janov, a pak celý křesťanský svět. Někteří si myslí, že je to boží trest za naše hříchy. Nebo si myslí, že se blíží parusie. Paru co? Parusie. Druhý příchod Kristův. Den, kdy se Kristus vrátí na tento svět a značí konec všech věků. Mrtví budou navráceni a veškerý lid bude naposledy souzen za své hříchy. A ty myslíš, že se to stane? Samozřejmě. Ale kdy, to ví jen Bůh. Doufám, že to nebude příliš brzy. Vzdoropapež? Bohužel, tohle je velmi závažné a nepříjemné téma. Zkrátka, stalo se, že vedle právoplatného papeže, římského biskupa, následníka Petrova, byl zvolen další, který si uzurpuje nejvyšší poctu býti náměstkem Kristovým na tomto světě. Tento rozkol je pro celou církev velmi neblahý a je třeba donutit toho zpupného Avignonce, ať se vzdá neprávem nabitého úřadu, aby církev a křesťanstvo spočinulo v jednotě. Takže jsou dva papežové? Ne, úplně. Je jen jeden. Ale někteří jej přesto nechtějí uznat. Ta volba vůbec nebyla správná a platná a... Omlouvám se. Nebylo moudré o tom s tebou mluvit. Jen tě to víc zmate. Zapomeň. O tom už nebudeme hovořit. Zmínil jsi císaře. Bůh si přeje jednotu. Univerzální řád světa. Papež, náměstek Kristův a císař, nejvyšší z pozemských vladařů, který je korunován papežem, byli ustanoveni, aby společně nad touto jednotou bděli. Jenže lesk císařského majestátu dosti zašel. A jeho autorita už není tak veliká, jako bývala dříve. Co hůř, z jeho volby se stala politická hra mnohých knížat a císař samotný se už dávno nestará o záležitosti celého křesťanského světa, ale spíše o své vlastní. Chápu. A co ti učenci? To... je složité. Někteří dokonce odmítají autoritu papeže či církve. Jiní zas disputují o správnostech vlády či poznání světa. Další brojí proti vzdělanosti. Všichni hledají pro svá učení všelijaké argumenty a vysvětlení a jen se hádají. To vše přispívá k nejistotě. Jedna pochybnost vede k druhé. A od toho už není daleko ke kacířskému myšlení. Aha. Ale tím se netrap. Tím se zabývají jiní. Patřičně učení. Samozřejmě. Mír na zemi? Ano. Bohužel. V zemích panuje svár a kraje jsou ničeny válkou. V zemi anglické, francouzské, italské,
v říši římské, všude křesťané pozvedají zbraň proti jiným křesťanům. Láska k bližnímu ustoupila touze po mamonu a po úřadech. Jeden druhému jenom strojí úklady. Vidíš to i zde v Čechách, i na Sázavsku. Ano, ve Skalici. Pravda, synu. Bohužel. Ale co to všechno znamená? A jak to souvisí s Johankou? Jak jsem řekl, řád světa se otřásá. Narůstá rozkol a nejistota a hřích jen bují. To vše je dílem Luciferovým, který chce zmařit boží dílo. Mnozí podlehli jeho falešným pravdám a nadále se v nich utvrzují. Proto se musíme mít na pozoru před jeho nástrahami, obzvláště v této době, a obávat se falešných pastýřů a zůstat na stezce pravé víry a osobní ctnosti. A Johanka? No právě. Obávám se, že také podlehla Luciferovým klamům a mylně uvěřila, že ji navštěvuje panenka Marie. Ďáblu v jakékoliv formě je třeba se postavit a vyhnat jej dřív, než zapustí kořeny a napáchá další škody. Avšak nezoufejme. I ten, kdo by sešel z cesty, může být napraven. Proto je Johančin případ důležitý. I když to nemusí být hned zřejmé. Rozumím. Díky. Už tě nebudu obtěžovat. Měj se. Na skle. Co mi můžeš říct o inkvizitoru Jaroslavovi? Jenom různý mýty, děsivý příběhy, strašidelné historky, co se vyprávějí u ohně o půlnoci, když se sejdou ostřílení válečníci a minstrelové. Nad pohárem vína se předhánějí v příhodách, při kterých v žilách tuhne krev. A teď odpal. Měj se. Bratře Nikodéme. Zjistil jsi něco? Inkvizitor rozhodl, že Johanka bude souzena, ale souhlasil, že ji můžu obhajovat. To je skutečně dost neobvyklé. Nejspíš ještě nedošel k jasnému závěru. Ano, dostanu ji z toho. Obávám se, že to nebude tak snadné. Myslím, že Johanka bude chtít i před soudem mluvit stejně, jako když káže. Co tím chceš říct? No, přemýšlel jsem o tom, co říkala, a myslím, že ta její kázání mají určitou posloupnost. Jsi obeznámen s učením o trojím lidu? Ne, tak docela. Nezalomím a nezalomím. Podívej. Každý člověk má na tomto světě nějaké své bohem určené poslání. Laboratores, oratores a belatores. Tedy ti, kdo pracují, ti, kdo se modlí, a ti, kdo válčí. Podívej, prostému lidu je dáno, aby byl poslušen zákonů světských i božských. Pánům je dáno, aby chránili veškerý lid a církev před nebezpečím, udržovali zem v míru a prosazovali spravedlnost. No a úkolem církve je starat se o lid po duchovní stránce, aby jejich duše došly spásy a být lidu oporou v těžkých časech. Aby obstál ve všech zkouškách a došel království nebeského. Ale jak to souvisí s Johankou?
Všiml jsem si, že v prvním kázání se obracela zejména k prostému lidu. A ve druhém pak kritizovala urozené. Aha, takže myslíš, že by mohla začít mluvit o církvi? Obávám se, že by mohla. Ani nechci domýšlet, jak by to mohlo dopadnout. Jindro, musíš ji před tím pokusem varovat. Ať je před inkvizitorem pokorná a nejlepší by bylo, kdyby uznala svůj omyl. Je sice dost tvrdohlavá, ale na tebe snad dá. Ale inkvizitor říkal, že k ní nikdo nesmí. Nikdo, kromě inkvizitorova doprovodu. Musíš to nějak vymyslet, chlapče. Osud Johanky je teď z velké části ve tvých rukách. Spoléhám na tebe. Naschledanou. Libový, tuhý, mastný, tlustý, maso všech druhů. Zelenina, podívejte, přijďte. Hej, klid se. S Johanou nikdo nesmí mluvit. Z rozkazu pana biskupa. Víš, jen jsem tě zkoušel. A prošel jsi. Jsem s biskupovým doprovodem a jsem tu na jeho příkaz. Hned mě pust dovnitř. Děkuju, ale každý, kdo přichází od biskupa, se musí prokázat listinou, že k němu opravdu patří. Dobře, dobře. Jsi ostražitý, chválím. Tu listinu teď ovšem nemám při sobě. Nechal jsem ji v klášteře. Omlouvám se, pane, ale nemohu tě pustit. Vrať se prosím s tou listinou. Nechci pana biskupa nahněvat. Jistě. A ty umíš číst, že? No trochu ano, pane. Proto mě sem taky postavili. Moudré. Pro tohle jsi ten pravý muž. Tak dobrá. Brzy se vrátím s tím papírem. Chci mluvit o Johance. No, dobře. Biskupovi by jistě nevadilo, kdybys musel odejít a ulevit si. A kdyby to byla pěkně velká potřeba, tak by ti z toho i hezky zacinkalo. Ani to neskoušej, varuju tě. No tak, my jen mezi námi. Johanka je má kamarádka. Nemá nikoho jinýho než mě. Inkvizitory určitě odvede a já už ji nikdy neuvidím. Chci se s ní jen rozloučit, než navždy zmizí. Co bys dělal na mém místě? No, když to podáš takhle, ale nebude to jen tak. Porušuju tady nařízení pana biskupa. A to je okejhák. Samozřejmě. Nečekal bych, že se budeš vystavovat riziku bez odměny.
Spokojený? Hele, dej ještě o trochu víc a domluvíme se. No dobrý, tak věš, ale neprotahuj to. Určitě. Moc děkuji. Jsem tvým dlužníkem. Měj se. Johanko, jsi v pořádku? Jo, Jindro, nic mi není. Ráda tě vidím. Mluvil jsem s inkvizitorem. Chce tě postavit před soud. Já vím. Všechno je teď v božích rukách. Ne, není. Tedy je, samozřejmě. Ale biskup mi dovolil, abych tě hájil. Ty mě chceš hájit? Teda, Jindro, děkuju, to je od tebe milý. Ale netrap se tím. Pana Marie nedopustí, aby se mi přihodilo cokoliv zlýho. Jsem jejím nástrojem a plně v jejich rukách. Všechno, co se děje, je z její vůle. Nebudu stát se založenýma rukama. Potřebuješ někoho, kdo bude svědčit ve tvůj prospěch. Jak jsem řekl, budu tě hájit. Pokud na tom trváš, to asi musí být vůli Panny Marie, že za mnou přišel. Tak budiš. Šel jsem do Úžic, jak si chtěla. To je dobře, Jindřichu. Doufám, že ses očistil od svých hříchů. Vykonal jsem kajícnou pouť, jak jsi mi řekla. A panu Marii jsem v kostele prosil za odpuštění. A ona ti určitě požehná, Jindřichu. Jseš dobrý chlap. Tak na to pamatuj, abys znova nesklouzl k nepravostem. Nebudu. Také jsem přispěl církvi. A tamní farář, otec Bohuta, se na tebe ptal. Vážně? A co jsi mu pověděl? Tak nějak ovšem, o tom, co se tu děje a o tom, co říkáš. Popravdě ho to docela dojalo. Dokonce mi dal nějaké spisy. Vidíš? Možná ti panenka Marie dává taky nějaký znamení. Na co se tě biskup Jaroslav ptal? Tak nějak ovšem. Ptal se mě, jak mě pana Marie navštěvuje a co mi ukazuje a co já pak chodím říkat lidem. No, vlastně byl docela milej. Taky se mě ptal na skalici. Jestli chodím do kostela a na různý další věci. No a nakonec mi řekl, že už nesmím dál veřejně mluvit o tom, co mi pana Marie zjevuje. Jenže to jsem přece nemohla poslechnout. Pana Marie mě zkouší a já musím vykonat, co po mně žádá. Navzdory veškerým protivenstvím. Nebyl z toho příliš nadšený. Ne. Přišel tam se svýma strážnýma a dal lidi rozehnat a mě zavřít. Ještě k tomu soudu. No, povídej. Seženu lidi, kteří pro tebe budou svědčit u soudu. Ale bratr Nikodem se obává, že řekneš věci, které inkvizitora rozlobí. To prosím nedělej. Je třeba s ním mluvit s úctou a pokorně odpovídat na jeho otázky a neříkat nic, co ho rozčílí. A neříkej nic proti církvi nebo kněžím. Prosím. Budu říkat to, co mi pana Marie přikazuje. Johanko, prosím. Nesmíš říct nic proti němu ani církvi. Buď pokorná. A možná se i přiznej, že ses v některých věcech zmýlila. Nemyslím si, že by inkvizitor byl tak špatný. Když se mu podvolíš, stáhne obvinění. Takže už i ty? Takhle přesně mluvil i ten jeho pomocník. To jste se na mě hezky domluvili, to se musí nechat. Nedomluvili jsme se. Ani nevím, že tu byl. Věř mi, snažím se ti pomoct. Takže ani ty už mi nevěříš. Pěkný. Nevím, co si o těch tvých viděních a poselstvích myslet. Tohle je na mě moc učený. Ale jde mi jen o tvé dobro. Jestli si inkvizitora rozhněváš, nedopadne to pro tebe dobře, tak teď mi pro změnu věř ty. Ty to nechápeš. Pana Marie mě pověřila posláním zvěstovat jí slova a já ji nemůžu zklamat. Ne teď. Potom všem nemůžu. Jinak... Neuzdraví Matěje.
Musíš brát ohled na sebe a co je pro tebe nejlepší. Jistě nechceš být odsouzen na zakacířství. To nikomu neprospěje, ani tobě, ani Matějovi. Už jsem ti to říkala. Co se stane, je v rukách panenky Marie. Pokorně přijmu takovej osud, jaký mi udělí. Sakra, tohle bude průser. Salámy, párky, klobásy, sádlo všeho druhu a škvarky, po kterých se budete oblizovat. Já. Mluvil jsem s Johankou. Podařilo se ti ji přesvědčit? Obávám se, že ne. Říká, že se zodpovídá pouze paně Marii. Jindřichu, to vůbec není dobré. A co její rodina? Nemá příbuzného, na kterého by dala? Ne. Nikdo z nich útok na Skalici nepřežil. Co pak jí tu už nikdo nezbyl? Nebohé děvče. Co přesně dělá inkvizitor? Je to papežská instituce, která se zaměřuje na boj s kacíři, aby lidé nepropadli šarlatánům, falešným prorokům nebo bludařům a nebyla tak ohrožena správnost jejich víry a spása jejich duší. Takový inkvizitor má celou řadu pravomocí, proti kterým se tady můžeme jen obtížně stavět. A co může udělat Johance? Nevím. Nejsem nijak znalý těchto právních záležitostí, ale... Může jí vyloučit ze společenství křesťanů. Možná i odsoudit na smrt. Já se prostě nevyspím. A kdo je ten biskup Jaroslav? Nikdy jsem o něm neslyšel, ale opat ano. Říkal, že je prý velmi učený a je biskupem sarebckým. Sarept? To je někde na Moravě? Ne, mnohem dál, až kde si u svaté země. Ten titul dostal od samotného papeže. Titulární biskup? Jakože není pravej? Řekněme čestný titul. Odkazují vždy k diecézím, které už z nějakého důvodu zanikly. Biskup tedy nespravuje žádnou diecézi a místo toho se často věnuje jiným důležitým úkolům v rámci církve. Například může udílet svěcení ostatním kněžím, aby byla zajištěna náležitá posloupnost a návaznost na Krista a jeho apoštoly. A to jsem ten biskup přicestoval až z Sare... Odkudže? Ze Sarepty. Za dob původních apoštolů to bylo prastaré biskupství kdesi ve Fénici, což bylo někde poblíž svaté země, ale již dávno bylo rozvráceno bezvěrci. Dodnes se dochovalo pouze v titulu biskupa, který nyní nese Jaroslav z Bezmíře. Ty věříš, že Johanku vážně navštěvuje pana Marie? Inu... Ano, Jindřichu, věřím tomu. To, jak Johanka mluví, co říká, to prostě vůbec nezní jako ona. Číst neumí, to vím, tak odkud by to mohla mít? Nemám proto jiné vysvětlení, kromě toho, které přesahuje světský rámec. Bůh s tebou. Já se nevyspím. Já se prostě nevyspím. Matěji,
Tobě už je líp? Jindro? Seš to ty? Ano, jsem to já. Kdo by to měl být? To je dobře, že seš tu. Myslím, že už je mi líp. Dokonce bych i něco snět. Řeknu to Johance. Bude mít radost. Obávám se, že to nepůjde. Co? Proč? Jak začít? Hele, trošku se to zkomplikovalo. Podstatná věc je, že Johanka je ve vězení a čeká jí soud. Cože? Co se stalo? Pana Marie promlouvá k Johance a Johanka šíří její slovo mezi lidi. Ale je tu inkvizitor, který se to dozvěděl a nechali zatknout. Postaví ji před soud za kacířství. Bože můj, jak se tohle mohlo stát? Ale jestli k ní promlouvá pana Marie, to se jí nemůže nic stát. Doufám, že ne. Potíž je v tom, že Johanka je strašně tvrdohlavá. A je pravděpodobný, že u soudu řekne věci, které jí to jen zhorší. Poslyš, Matěj, potřebuju, abys šel se mnou a promluvil s ní. Možná ji společně přesvědčíme, aby prozřela. To nepůjde. Je mi líp, ale sotva vylezu z postele. Mrzí mě to. Promiň, Jindro. Víš co? Řekni jí, že už je mi líp a že souhlasím s tím, co říkáš. Dej jí tuhle kostku. Ona bude vědět. Bude to, jako bych tam byl s tebou. Fajn. Díky, Matěj. Jindro, prosím tě, postarej se o ní. A hlavně, ať se jí nic nestane. Vynasnažím se. Naschle. Libový, tuhý, mastný, tlustý maso všech druhů. Já. Ještě k tomu soudu. No, povídej. Mluvil jsem s Matějem. Cože? Vždyť pořád leží v horečkách, ne? Už je mu mnohem líp. Ptal se po tobě. Chtěl jsem zajít, ale na to zatím nemá síly. Oh, tak to je báječný. Vidíš? Pana Marie mu pomohla. A teď? Musím splnit svou část. Ale ty už si svůj díl práce udělala. No, já... Jaký by to mělo smysl, kdyby tě teď inkvizitor nechal uvěznit? Nebo ještě hůř? Je to poslání. Poslední zkouška. Já teď nesmím selhat. Potom všem... Poselství pany Marie si už přece předala. Spousta lidí to slyšela a spousta z nich se napravila. Vůbec si neselhala. Tohle mi pro tebe dal Matěj. Vyřídil, že na sebe máš dávat pozor. Děkuju, Jindřichu. Teď už běž. Musím si odpočinout.
Já! Obílen. Celkem hluboký. Znovu jsem mluvil s Johankou a předal jí Matějův vzkaz. To je milé, ale bude tedy mluvit před inkvizitorem pokorně a opatrně? Nevím. Nechtěla o tom mluvit. Nevím, co jiného můžu dělat. Mám z toho všeho moc špatný pocit. Ale myslím, že jsme udělali, co jsme mohli. Teď nezbývá, než doufat. Soudu s Johankou mohou být předvoláni svědci. Tak jsem tě chtěl poprosit, jestli bys nemohl svědčit. Možná nějakou učenou řeč pro její obhajobu. Rád to udělám. Johanka si mou pomoc rozhodně zaslouží. Taková svědectví mohou mít velkou váhu. Pokus se jich sehnat co nejvíce. Naschledanou. Já! Co to? Tenhle dokument jsem našel v lese u Sázavy. Opatrně, je to trošku krvavý. Neříkej mi, že se ti tupci nechali k čertu s tím. Narazil jsi na nějaké kumány? Jo, je po nich. No, vidá, zase takový pruser to není. Tady máš nějaký peníze. Původně to mělo být pro ty blbce, ale vidím, že si řekli o 100 grošů víc, než za co stáli. Vím o tobě a o ní. Všechno mi řekla. Aha, a co máš konkrétně na mysli? A dej si dobrý pozor na jazyk, chlapče. Vlastně o ničem. To bych řekl. A než něco vypustíš z držky, tak přemýšlej. Něco od tebe potřebuju, pane. Předpokládám, že jste slyšel, že Johanka byla zavřena inkvizitorem a čelí obvinění z kacířství. Ano, vím. V skutku otřesná věc. Možná nevíte, že souhlasil s tím, abych ji u soudu obhajoval. Ty? A víš vůbec, co máš říkat? Jistě. Dopadne to dobře. Věř mi. Ale potřebuju, aby si svědčil u soudu. Samozřejmě na Johančinu obhajobu. Samozřejmě. Přece nemyslíš, že tady budu jen tak sedět. A navíc, mi pan biskup už nechal vzkázat, abych se dostavil. Aha. Fajn. Ještě moment. Moc se omlouvám. Trochu jsem se unáhlil. Jsem z celé té věci nervózní. Oceňuji, že ji budeš hájit, nicméně si nemyslím, že by to něco změnilo. Bez urážky. Ale nevěřím, že něčeho u soudu dosáhneš. Mám veliké obavy, že inkvizitor rozhodne bez ohledu na to, co kdo řekne. Nicméně, měl bych pro tebe jeden návrh. Co? Jak to? Uteč. S Johankou samozřejmě. Nemyslím, že je to dobrý nápad. Jsem si jistý, že Johanka bude soudem zproštěna viny a všechno bude v pořádku. Kdyby utekla, jen tím potvrdí inkvizitorova podezření a nikdy nebude mít klid. Já nesouhlasím.
U soudu ničeho nedosáhneš, ale to už jsem ti jednou řekl. Když Johanka uteče, bude se sice muset chvíli skrývat. To ano, ale všechno časem pomine. Může odejít kamkoliv, pokud to tedy bude dost daleko odsud. Taková holka jako ona, ta se nestratí. Kde ji nikdo nezná, tam se bez problému schová. Možná by se pro ní našlo i nějaký místo na mém statku. Přemýšlej o tom, ale měj na paměti, že jestli se Johance něco stane, tak se mi za to budeš zodpovídat. Mám ji velmi rád. A ona mě taky. Nechci, aby se jí něco stalo. Rozumíš? Ovšem, jestli to dobře dopadne, odvděčím se ti. Na to se spolehni. Měj se pěkně. Pane Pavle, ty jsi ještě tady? To se mi ulevilo. Bál jsem se, že už vás nestihnu. Ano, ano. Jsem tady, jak vidíš. Měl jsem ještě nějaké záležitosti, ale vše je zařízeno a odjíždím. Co pak potřebuješ? Možná jste slyšel, že Johanka byla zatčena inkvizitorem a čeká jí soud. Ano, už jsem o tom slyšel. Chudák děvče. Rád bych vás požádal, abyste u soudu promluvil na její obhajobu. Jistě, Jindro. Máš mé slovo. A slovo Kolínského Končela má velkou váhu. Nicméně mluvit ve prospěch obviněné z kacířství, to není jen tak. Co bych tam měl říct? To si říkal i ty mě. Že to bylo svaté znamení, že jsi byl náhodou poblíž, když Johanka mluvila. Pravda. Vše tam panu biskupovi řeknu, spolehni se. Děkuju mockrát. Prosím, vyčkejte zde ještě několik dní, než se soud sejde. Pak pro vás pošlu. Dobře. Když je to pro Johanku, počkám. Zatím s Bohem. Pěkný odpoledne. Potřebuju s něčím pomoc. Určitě si o tom slyšel. Johanka byla zavřena inkvizitorem. Inkvizitor se na ně byl vyptávat po městě. No, ne, že by se mi tam dvakrát... Rád bych tě požádal, abys předstoupila před soud a řekla něco na Johančinu obhajobu. Ale pomohl jsi mi. A Johanka taky. Myslím, že bude spravedlivý, když tam o ní někdo řekne něco hezkýho. Děkuju, Guto. Vážím si toho. Pošlu pro tebe, až to začne. Naschle.
co ti zlatem ověšení pupka týždíš píši. Richtáři, inkvizitor Jaroslav hodlá soudit Johanku. Vím o tom. Ostatně se tu byl na ní vyptávat. A co chtěl vědět? Tak různě. Jak to tu chodí, jestli jsou lidi poctiví, jestli dodržujem svátky a podobně. A pak se ptal na Johanku. Co říká v kázáních, jestli lidi poslouchají a tak. Inkvizitor vůbec mluví se spoustou lidí ze Sázavy. Mám dokonce dojem, že ho Katra, Mečířova žena, pozvala na oběd. To je zajímavý. Díky, že jsi mi to řekl. Inkvizitor se jen vyptával, nebo chtěl, aby si svědčil před soudem? Chtěl, abych promluvil i před soudem. Nemám z toho moc radost. Chápu. A co o ní řekneš? Podle toho, na co se bude ptát. Ale moc toho říct nemůžu. Johanku nějak zvlášť neznám. Připadá mi počestná a obětavá. Nikdy nic špatného neprovedla a až do denávna tady o ní nepadlo křivý slovo. Možná nějaký klevety o ní a panu Sebastianovi. Ale to se tu říká snad o každý druhý ženský. To jsou jen drby. Johanka je počestná holka. To jo. Ale pak je tu to její kázání. Lidi se rozdělují na ty, co Johance věří, a ty, co ne, a už se kvůli tomu i hádají. Sám nevím, co si o tom myslet. Ale nechci se nějak unáhlovat. Budu se řídit tím, co k tomu řekne pan biskup. Nemohl bys ke svému svědectví dodat něco dobrého? Já bych projevil svou vděčnost značně. Cože? To se mě pokoušíš uplatit, abych křivě svědčil? To se biskup dozví, jak se snažíš hájit Johanku. Dobrý bože, ne, to by mě nenapadlo. Špatně jsem se vyjádřil, to je vše. Chtěl jsem tím poněkud neobratně říct, že bych byl rád, kdyby ses přimluvil za Johanku, protože si to opravdu zaslouží. Je to hodná holka. Tak já na tu neobratnost tentokrát zapomenu. Děkuji, pane Richtář. Měj se. Šlo? Ježiš! Pomohl ten dar církvi? Aby ne. Ono bonum commune je předpokladem, ne-li smyslem existence našeho křesťanského společenství. Byl jim vyjádřen nejenom zájem o společný prospěch či řád, ale též solidarita s chudými a potřebnými. Ještě jednou ti tedy děkuji. Otče, inkvizitor dal uvěznit Johanku. Vím o tom, synu. Chce uspořádat proces. To je dobře. Už bylo na čase, aby se celá ta věc vyřešila. Co si o tom myslíte? Jak jsem řekl, je dobře, že se celá ta věc prošetří. To, co tady Johanka vykládala, je znepokojivé, přinejmenším. Kdo ví, co je to za sny, o kterých mluvila. A to, co říká, plete lidem hlavy a svádí je k nepravostem. Namísto, aby šli do kostela, teď chodí za ní ve falešné víře, že u ní najdou útěchu. Vzdaluje to lid církvi a odvádí je to od pravého učení, které nám zanechal Kristus. Lidé jsou pak pomílení a spíše ustrnou v nějakých kacířských myšlenkách.
Ale Johanka není žádná kacířka. Je to hodné děvče a jen se snaží udělat správnou věc. Budu ji hájit. Jak myslíš? Ale dej pozor, aby ses nenakazil jejím pomýlením. Rozsouzení celé věci přenech biskupovi. Jistě. Bůh s tebou. Tak to dopadne, když se nasereš do špatných lidí. Dobře jsi mu dal. Děkuju ti. Svině zlodějský. Dneska není na nic spolehnutí. A abys neřekl, že jsem škrt, tak tady je malá odměna. Děkuju. Jsem tu kvůli Johance. Ty seš ten její, ne? Co chceš? Ne. Já jsem její kamarád. Její milej je Matěj. Takže... Ha, Bůh ví, kolik takovejch má. Prý si pozvala biskupa Jaroslava, aby s tebou povečeřel. No a co má vejt? Biskup Jaroslav je vážená osoba. A tak se sluší, aby se mu v Sázavě dostalo náležitýho přijetí od počestných měšťanů. Co máš proti Johance? Nic. Spíš, co má ona proti nám. To mi pověz ty. Dělej. Co? Z ničeho nic se tu objeví a začne nás poučovat, jak máme žít? Prej, že pana Marie jí v noci našeptává, to určitě. Taková prostoučká holčička. Co? To by mě zajímalo, kdo jí to ve skutečnosti všechno napovídal. Vždyť tady jenom lidem plete hlavy. Chlapům obzvlášť. Jak se tady chodí předvádět? Sázava je spořádaný a počestný místo, abys věděl. Nikdo tady nepotřebuje problémy. Všechny ty řeči o pekelných plamenech a konci světa, bože ochraňuj. Vždyť nikdo ani nechodí poslouchat, co říká. Všichni jenom čumějí, jak se natřásá. Měla si to pořádně rozmyslet, než tím začala. Ne, že by ji někdo nevaroval. Jak to myslíš varován? Jak jsem řekla, prostě tak. Řekni mi všechno, co víš. Zastupuju královskýho hejtmana, takže se mi nesnaž nic zatajovat. No, když to musíš vědět, pár chlapů za ní bylo, aby toho nechala. Na to tady není nikdo zvědavej. Ale poslechla je? Ne. Ďábel ji posednul, aby nám tady škodila. Takže si to byla ty, kdo je poslal. Já jsem jen chtěla ochránit Sázavský před těma jejíma jedovatejma řečma. A to taky udělám.
Důstojný pan biskup mě oslovil, abych svědčila u soudu. A tam já všechno povím. A já udělám to též. S Bohem. Běž. Tak hodně štěstí. Adélo, inkvizitor hodlá postavit Johanku před soud. No, to mě teda mrzí, ale co já s tím? Ještě se tu do něčeho zamotám, vyhodí mě odsaď a co pak se mnou bude? A vůbec, říkala jsem ti snad, že s tebou už nechci mluvit. A to furt platí, tak zmiz. Ani se mi o tom nechce mluvit. Aha, jak to? Voda v kádích se proměnila v... Neříkej, a co? Sama bych tomu nevěřila, kdybych to... Voda se změnila v krev. To si ze mě utahuješ. Krev místo vody. No, říká se, že nám tu... To přece není možný. Jak se to mohlo stát? Bůh nás ochraňuj. Řezníkovi se zkazilo všechno maso. Určitě zlá moc. Byl tu nedaleko pohřbený jeden uhranutý. Lidem se ztrácejí růžence. Stačí jedinej dotyk revenanta. Slepice tu místo vajíček snášej u... Proč zrovna krev v lázních? Stal z mrtvejch, vykrvácela při porodu. A žádná z lazebnic, co tady tehdy byly, jim nepomohla. Tak proto. Ještě ne, ale kdo ví, jak dlouho... Odkud se ten duch vzal? Ním osudem, mimo vysvěcenou půdu zakopaný. Tak ten prej vstal z hrobu, aby se mstil na místních. Za její i svoji. Slyšel jsem o něm. Za co se chce pomstít? Smrt své ženy? To já ti bohužel nepovím, ale je... Za svoji smrt? Proč? Vím, co se mu stalo předtím, ale už nevím, jak skončil. Pamatuje, akorát o tom teda nechtěj mluvit. No, žena toho... A co ostatní služby? Nebo jste skončili úplně? Co bys potřeboval? Je mi líto, ale s tímhle já nic ne... Chtěl bych využít jistý lázeňský služby. Aha, a co bys chtěl? Potřeboval bych soukromou koupel. Pro dva. Uvidíš, že budeš nadmíru spokojený. Co to? Thank you.
Já! Rád tě... Jsem připraven, pane. Výborně. Já jsem svá šetření také již dokončil. Můžeme tedy začít s procesem? Ano. Dobrá. Nechám obeslat všechny, kteří budou pronášet svědectví a samozřejmě nechám přivést Johanu. Začneme zítra, hned z rána. Ano, pane. Ještě jedna věc. Abych nezapomněl, celá věc musí mít určitý řád. Nestrpím, abys tam dělal nepořádek v nějakém nevhodném odění. Proto si oblečeš toto roucho. Jistě. Děkuji vám, pane. Dobrá. Zatím si odpočiň. Setkáme se zítra. Naschle. Tak začněme. Já, biskup Jaroslav z Bezmíře, z milosti boží inkvizitor, jsem přišel do Sázavy kvůli zprávě o mariánských viděních a kazatelské činnosti jisté Johany, ženy prostého původu. A skutečně jsem shledal, že svými svévolnými řečmi svádí dobrý lid na cestí a nabádá je k neposlušnosti vůči vrchnosti. Johana si též povýšeně uzurpuje důstojenství, jež náleží pouze svaté matce církvy a staví sebe samotnou jako prostředníka k moudrosti a milosti boží. Toto nepřísluší žádnému laikovi a už vůbec ne ženě. Je proto nutné přivést ji k nápravě za její přečiny a prošetřit rozsah a podstatu jejího pomýlení, či hůře, kacířství. Na obranu Johany si přál vystoupit Jindřich ze Skalice, což mu bude umožněno. Každý, kdo zde promluví, tak to činí před Bohem. A je vázán svatou přísahou, že bude hovořit pravdu. Pouze pravdu. Nejdříve chci vyslechnout otce Fabiána, který mě o celé věci zpravil a měl by vědět, co se děje v jeho farnosti. Otče Fabiáne, pověz, co zde Johana hlásá. No, Johana totiž tvrdí, že ji navštěvuje samotná Panna Marie a v nocích k ní promlouvá. To je nehorázné tvrzení a já nevěřím, že tomu tak skutečně je. Přišla za tebou Johana, aby se s tebou o těch domnělých viděních poradila? Ne, nic takového neučinila. Namísto toho svévolně začala svá domnělá moudra lidem vykládat. A co předtím? Chodila Johana do kostela? Viděl jsi ji na svých kázáních? Neviděl, ctihodný biskupe. Dokonce mám za to, že se kostelu záměrně vyhýbá. Se svými následovníky se naopak potají setkává v lesích a tam k ním promlouvá. Buď si všechno vymyslela, nebo je k tomu navedl sám ďábel. Pokud mohu, pane, Panna Marie k Johance skutečně promlouvá. Skutečně? A na čem stavíš své tvrzení? Nemohl to být ďábel. Johanka žije v klášteře, nedaleko jeskyně svatého Prokopa.
Byl to svatý Prokop, který přemohl ďábla a svrhl ho, ne? Takže ten by se na svatoprokopské panství asi těžko vrátil, aby Johance něco našeptával. To dává smysl, ne? Máš pravdu. V tom, že zlí duchové i Lucifer sám by v blízkosti Prokopových pozůstatků měli pozbít své moci. To, že žije v klášteře, ještě neznamená, že není pomílená. Navíc sama se tam nedávno vetřela. Nebýt Nikodéma, nikdy by ji tam nenechali. Ano, otče, jsem si vědom jisté nepřístojnosti jejího pobytu uvnitř kláštera, avšak v tomto souhlasím s Jindřichem. Pane, vyslechněte si prosím svědectví váženého měšťana Pavla z Kolína. On dosvědčí, že si Johanka nic nevymýšlí. To jsem tedy opravdu zvědav, co nám ten Pavel poví. Předstup, Pavle z Kolína. Jsem trochu překvapen, že zde potkávám kolínského konšela. Zejména tebe, který se nelibostí ke zdejšímu klášteru příliš netají. Pravda. Vždy jsem kritizoval klášter pouze ve věcech majetkových. Zejména, když se dostal do sporu s městem Kolínem. To byla má povinnost. Pavle, řekni nám prosím o tvé nedávné příhodě. Napětě poslouchám, pane. Důstojnosti. Před lety jsem v lesích ukryl část svých peněz. Když jsem se zde opět ocitl a slyšel Johanku kázat, vzpomněl jsem si na ně. Díky Johance jsem si uvědomil svou lásku k penězům a rozhodl se peníze darovat na obecné blaho sázavských. Bylo zapotřebí čestného prostředníka, který by je vyzvedl. V tomto ohledu mi Johanka pomohla a představila mi Jindřicha. Tomu bylo z boží vůle dáno, aby ztracené jmění nalezl a předal jej sázavským. Celou záležitost považuji za zásah Ducha Svatého. Zajímavý příběh, pane Pavle. A nejen to, je to také důkaz boží prozřetelnosti a toho, že si Johanka nic nevymýšlí. Nebyla posedlá zlým duchem. Naopak, pana Marie k ní skutečně promluvila. Já s tím musím souhlasit, důstojnosti. I mně se totiž následně ve snu pana Marie zjevila. Ale skutečně? Ano. Zjevila se v modrém hávu a pokynula. Přísaháš, Pavle, že to, co říkáš, je skutečně pravda? Přísahám, že je to pravda. Podivuhodné. Skutečně podivuhodné. Dobře, Pavle. Děkuji ti za tvé svědectví. Můžeš jít. I kdyby to snad byla pravda, proč by si pana Marie vybírala prostou vesnickou dívku, jako je Johana? Pane, s vaším dovolením bych rád upozornil na dílo velkého učence Matouše z Janova. Vyzdvihoval ženy jako Johanka. Řekl, že Bůh stvořil to, co je slabé, aby zahanbil to, co je silné. Proto se Bůh obrací k ženám, které milují Krista, a žehná jim takovými vizemi, aby mohli poukázat na marnost lidí a napravit ji. Nemůže to být kacířství, když takové traktáty píší učení mistři univerzit. To, co říkáš, je pozoruhodné. Matějovo dílo, které zmiňuješ, jistě mluví v Johančin prospěch. Nečekal jsem ale, že by někdo tvého stavu byť jen zaslechl jméno mistra z Janova. Jak jsi se k tomu spisu vlastně dostal? No, Johanka mě přinutila, abych se vydal na pouť pokání. Šel jsem do Úžic, kde je Mariánský kostel, a tam mi farář dal opis textu. Na výsost překvapivé. Zejména to, že jsi byl vůbec schopen dílo přečíst a porozumět mu. Jsi v skutku plný překvapení a netušených talentů. Děkuju, pane. Pokračujme tedy. Chceš snad ještě něco dodat, Jindřichu? Ano, předvolejte bratra Nikodéma. Má k tomu co říct. Je to vzdělaný muž a ví o těchto věcech víc než já. Ano, já si jej přeji vyslechnout. Přiveďte jej. Nikodéme, dlouho si horoval za to, že infirmárium potřebuje více rukou.
Pouze na tvou žádost bylo Johaně proti vší zvyklosti umožněno zůstat uvnitř klášterních zdí. Už jsem o ní mluvil s opatem Petrem, ale pověz i ty, jak se Johana chová. Důstojný pane, já se musím postavit za Johanku. To děvče je poklad. Obětavá, laskavá, dobrosrdečná. Pomohla tady více lidem než kdokoliv jiný. Nepozoroval jsem u ní nic, co by odporovalo chování dobrého křesťana. Otázky víry se mnou také nikdy neřešila. Vždy si jen hleděla své práce, kterou odváděla znamenitě. A poté, co začala tvrdit, že má ta mariánská vidění? Ano, ano. To je věc nevídaná. To, co říká, to nemůže znát od nikoho z nás. A z knih to také nemá, protože neumí číst. Proto já věřím tomu, že k ní skutečně mluví Panna Marie. Hloupost. Všechno si to vymyslela. A nebo jí to někdo napovídal. Ty ji nějak zapáleně hájíš. Jestli si to nebyl ty, od koho ty rozumy má, bratře. Ode mě nic nemá. A lhát tu před pánem bych si nikdy nedovolil. Spíš bych řekl, že nedostatečné vzdělání tady pana faráře je důvodem jeho hloupé litánie. Co? Co si to ke mně dovoluješ? Vždyť jsi sám víc zahradník než učenec. Otče Fabiáne, nech mluvit Nikodéma. A ty, Nikodéme, mluv k věci, prosím tě. Zajisté, důstojný pane. Dovol tedy prostému zahradníkovi, aby poučil tady pana faráře. Ten totiž patrně nemá ani potuchy, že známe i jiné ženy, kterým se událo to, co Johance. Hildegarda z Bingenu měla přece také obdobná vidění. A co teprve svatá Brigita, či taková Alžběta Šenavská? Podobně jako oni, Johanka zde jen pokorně předává poselství naší paní. Nestaví však sebe jako prostřednici k boží milosti. Nezatracuji, prosím, biskupe Jaroslave. Její vidění jsou podle mého soudu skutečná a její slova upřímná. Děkuji, Nikodéme. Tvá prosba je velmi odvážná. Avšak to, co jsi říkal o Hildegardě a dalších, je pravda. Buď si jist, že zvážím tvá slova bedlivě. Fabiáne, měli jste tu potíže s kacíři, či zprávy o nich někdy dříve? Spíš ne, důstojný pane. V kraji se čas od času objeví různí potulní kazatelé nebo všelijací šarlatáni. Ale nedávno se ke mně donesly zprávy, že se v kraji prý ukrývají nějací příslušníci sekty Valdenských. Ano, o těch jsem se též doslechl, ale už si s nimi poradil vikář, který je stíhal. Jindřich je pomohl dopadnout. Děkuji ti, otče Fabiáne. Můžeš jít. Rád jsem pomohl, důstojný biskupe. I tobě děkuji, Nikodéme. I ty můžeš jít. Zavolejte richtáře Haška. Richtáři, děje se tady v poslední době něco podezřelého? No, různě v lesích a na cestách řádějí kumáni. A po kraji navíc rajzujou nejrůznější lapkovský bratrstva. Ale jinak je tu vcelku mír a klid, důstojný pane. Hned jsem klidnější. A co Johana? Bouří zde lid, richtáři? O ty já moc říct nemůžu, skoro ji neznám. Ničím se neprovinila. A lidi o ní mluvějí většinou dobře. Je ale pravda, že v poslední době je to kvůli jejímu řečnění tady trochu napjatý. Pokračuj. Chodí za ní docela dost lidí, co začala s těma kázáníma. Někteří jsou dokonce přesvědčení, že Johana je svatá žena. Co o tom dál vím, tak ji tam nosí nějaký malý dary, anebo si chodí pro radu nebo požehnání. Svatokrádež! Tak lidé si chodí pro požehnání a nosí dary? To jsou jasné známky náboženského kultu. No já nevím, důstojný pane. To mi přijde s odpuštěním trochu přehnaný.
Je ale pravda, že se scházeli taky za městem u lesa a tam došlo k potyčce. Nic vážného se ale nestalo. Že si tu chlapí dají někdy pohybě se tu s odpuštěním, pane biskupe, prostě stává. No, a to je tak všecko, co bych k tomu řekl. Děkuji ti, rychtáři. To bude vše. A ty, Jindřichu, se pohybuješ v blízkosti Johany více než jiní. Chodí za ní lidé pro požehnání? No, přicházejí k ní, ano. Ale nikdy nikomu nepožehnala. Ale když za ní někdo přijde, snaží se mu pomoci jako správná křesťanka. Jindřichu, uvědomuješ si, že zalhat zde je závažné provinění a hřích? Ano. A já nelžu. Dobrá. Ještě něco? Ano, pane. Johanka pomáhala Gutě, krejčího ženě. Vyslechněte si ji, prosím. Sám uvidíš, že Johanka je dobrá křesťanka. Dobře, slíbil jsem, že vyslechnu ty, které přivedeš. Zavolejte ji. O našich ctnostech a že nemáme být... Guto, ty jsi byla svědkem Johanina prvního kázání. O čem tam mluvila? Ano, nejdůstojnější, pane biskupe, chtěla jsem... Šla jsi pak za Johankou, že ano? Ano, nejdůstojnější, pane biskupe, chtěla jsem jí poprosit o pomoc a taky se mi jí dostalo. Tak jsem si myslela, že moje modlitby byly... Slal Johanku. Ano, důstojný pane. A chodí za Johanou prosit o pomoc také jiní? To taky nevím. A ten oltář a různé dary? Lidé je Johaně nosí, aby jim pomohla? Pomohla jen tak. No, ano, ale... A ty jsi Johaně také přinesla dar? Nějaké staré sukno jsem jí přinesla, aby měla na pokrývky a obvazy, aby mohla jiným pomáhat, jako mě pomohla. Každý večer se taky za Johankyni Marii děkuju, že nám ji sem poslala. Ta Johanka od kláštera. Dobře, děkuji. Můžeš jít. Dobrá. Nyní chci ještě vyslechnout Katru, Mečířovu ženu. Přiveďte ji. Katro, jsi zde váženou měšťankou a o dění v Sázavě máš velký přehled, jak jsi mi dříve říkala. Pověz tedy, co víš o Johaně a jejím počínání. Ano, všechno tu řeknu, důstojný pane. Johana tu plete lidem hlavy a vnáší sem jenom zmatky. Co nás tu poučuje taková prostá holčina? Mluví tu o hříchu, jako by jsme byli zkažený lidi. Ale sama je to hříšnice a prostopášnice. Coura je to. Tahá se s kdekým a vobcovala dokonce i s nápravníkem, panem Sebastianem. Promiňte, pane, ale Katra neříká celou pravdu. Co tím myslíš? To ona poštvala na Johanku bandu lumpů. A to hned několikrát. Aby jí dělali problémy a ohrožovali. Chtěla Johanku vyhnat z města. To není čin řádného křesťana, když takhle spřádá intriky. Všechno mi to přiznala. Je to pravda? Já jenom udělala, co bylo třeba, aby nám to neškodila, víte? Pane, sám vidíte, že Katra chová vůči Johance zášť. Ano, musím souhlasit s Jindřichem. Pro tvé zjevné nepřátelství vůči Johaně, ať už byly tvé pohnutky jakékoliv, nemohu připustit, abys ovlivňovala toto šetření. Měla si vše nahlásit otci Fabiánovi, ne takto své volně jednat. Ale ona nám tu škodí. Rozsah jejího provinění posoudím já, nikoliv ty. Nicméně, zvěsti o Johanině obcování se ke mně také dostaly a nelze je přejít. Přiveďte sázavského nápravníka rytíře Sebastiána z hory.
Rytíři Sebastiáne, omlouvám se, že se na to musím ptát, avšak byla zpochybněna tvá počestnost. Doneslo se mi, že jsi s Johanou sdílel lože. Je to pravda? Důstojnosti, tohle musí být s prominutím nějaký omyl. Johanka není zlé děvče a rozhodně není kacířka. Beru na vědomí, ale ptal jsem se, jestli jsi s Johanou sdílel lože. Tak odpověz. Ano, ale ona není... Ticho! Takže, Johana tedy proti pánům nejen horlí, ale též je k hříchu a neřesti svádí. To není pravda. Johanka nikdy nikoho nesvedla, je to naopak. Od chvíle, kdy přišla do Sázaví, ji nenechal na pokoji. Jednoduše využil jejího neštěstí a svého postavení, aby ji dostal do postele. Jak se opovažuješ? Ticho! Jindřichu? Johanka toho sama lituje. Co měla dělat, když ji neustále pronásledoval šlechtic, který má v této oblasti velký vliv? Co jsem udělal? Jsem udělal z lásky k ní. Johanka není kacířka, je jen pomílené, nešťastné mladé děvče. Není třeba z toho činit ukvapené závěry u kacířství. Důstojnosti, vždyť to musíš sám vidět. Opatrně, pane rytíři, chceš snad zpochybnit církevní autoritu v tomto procesu? Tohle ponižování nebudu dál trpět. Jděte mi z cesty! Jindro? Prokázal jsi se jako příkladný a věrný služebník církve, když jsi mě upozornil na mnohé nepravosti, jež se zde v kraji dějí. Hodně ti záleželo na Johanině obraně. O Johaně už jsi mi mnohé řekl, ale pověz ještě, proč jsi jí celou dobu pomáhal. Protože nikoho takového neznám. Vydržela to, co by většinu lidí zničilo. Nikdy se nevzdala. Nikdy nestrácela čas tím, že by se litovala. Místo toho pomáhala druhým, a to i za cenu vlastního utrpení. Pomohla s nápravou i mně. Kéž by byli všichni jako ona. Zdá se, že mluvíš upřímně a že si ji velmi považuješ. Tvá upřímnost má před Bohem velkou váhu. Děkuji ti za ní. To bude vše. Důstojný pane, dovol mi prosím ještě promluvit. Ve skalici na kázání jsem slyšel moudrá slova a asi bych se o ně měl podělit. Je naší křesťanskou povinností bojovat proti hříchu, ale hříšníka musíme milovat. Proto tě prosím, důstojný pane. Buď k Johance schovývavý. Máš pravdu, Jindřichu. Toto jsou moudrá slova. Nyní nezbývá, než vyslechnout samotnou Johanu. Johano ze Skalice, slyšela jsi, jakým obviněním čelíš, a teď jsme vyslechli několik rozsvědectví. Tebe samotnou jsem vyslechl již dříve. Zároveň se ke mně doneslo, že tady Jindřich uplácel strážného, aby s tebou promluvil. Což jsem mu výslovně zakázal. Johano, chtěla bys přehodnotit své dřívější odpovědi? Či trváš na tom, co jsi mi řekla? Trvám na tom, co už jsem ti řekla. Jak myslíš? Výslovně jsem ti zakázal, abys dále mluvila k lidem, což si mi také slíbila. Můj zákaz a svůj slib si však porušila. Proč? Odpusť, pane biskupe. Ale nemohla jsem jinak. Panenka Marie to po mně žádala a jí se přece nemůžu protivit. Navštívila mě. Ale teď uznávám, že jsem se mohla v některých věcech zmýlit. Nerozumím takovým učeným věcem a nejspíš jsem se unáhlila, když jsem veřejně mluvila. Mrzí mě, že jsem nejdřív nezašla za otcem Fabiánem a o celý věci ho nespravila. Já bych se chtěla omluvit tady před panenkou Marií.
jestli jsem něčemu špatně porozuměla a říkala pak nepravdy, nebo snad hanobila církev. Nic takového jsem z rozumu svýho udělat nechtěla. Prosím o odpuštění a přijmu jakýkoliv trest, který mi uložíš. Jsem rád, že jsi prozřela ze svého pomýlení a přiznáváš své chyby. Toto řízení je u konce. Můžeš jít. Johana si teď vyslechne můj verdikt. Johano, uvědomuješ si, že čelíš velmi závažným obviněním? Ano, svatosti. Ano. Svými laickými kázáními si mátla lid a odváděla jej z milosrdné náruče církve. Pokud neodvoláš, bude to pro tebe mít závažné následky. Pýcha a nevědomost jí zastřeli rozum. Dcero, velmi by mě mrzelo, kdybych tě musel vyloučit ze společenství křesťanů. Mluv tedy. Zřekneš se svého učení a slíbíš, že už nebudeš více mluvit k lidu? Jsi připravena učinit pokání? Bůh je mi svědkem, že jsem vše činila s dobrým úmyslem. A vyznávám lítost, že jsem se provinila hříchem pýchy. Přiznávám, že jsem ve své pýše myslela, že mne panenka Marie vyvolila, abych svět napravovala. A nad učené církevní otce a urozené pány se povyšovala. Za svůj hřích pýchy se kaju a prosím o odpuštění. Učiním vše, co řekneš, pane. Johana se ze své viny vyznala a od nynějška již bude dobrou a pokornou křesťankou. Vícero již zde ani jinde rozumovat nebude. A v kajícném rouchu se bude každý den chodit modlit do kostela svatého Martina. Tudíž vás žádám, abyste ji opět přivítali mezi sebe a nechovali vůči ní nepřátelství. Kdyby tě snad znovu pana Marie navštívila, spravíš o tom otce Fabiána a ten pro mě pošle. Ano? Ano, svatosti. Výborně. Matěj. Johanka byla zproštěna všech obvinění. Inkvizitor dokončil své poslání, vynesl rozsudek a pak na dobro odjel. Matějova nemoc zcela ustoupila a konečně se s Johankou zase setkali. Byl to radostný pohled vidět je živé a zdravé po všech těch zkouškách. Kdo ví, co je teď čeká? A co čeká nás všechny?
Johanko? Jindro, jde mi z toho všeho ještě hlava kolem. Ale chci ti poděkovat za to, že jsi stal při mně. Udělal jsi toho pro mě víc, než kdokoliv jiný. Nemusíš mi děkovat. Udělal jsem, co jsem pokládal za správný. Ale stejně ti děkuju. Máš to u mě. Měj se pěkně. Jindro! Jak to tu jde? Dobře. Řekla bych vlastně líp než předtím. Je tu se mnou Matěj. Jen teď docházím ke svatýmu Martinovi. Otec Fabián je na mě sice vždycky přísnej, ale vysvětluje mi různý učený věci o Bohu a víře. A zkouší mě, jestli tomu všemu správně rozumím. A pak mě vždycky nechá, abych se pomodlila a poprosila o odpuštění. No a co pana Marie? Navštěvuje tě ještě? Ne, už ne. Od soudu mě nenavštívila. Ale předtím opravdu jo, ať si kdo chce, co chce, říká. Jen mezi náma. Stejně si myslím, že jsem vykonala, co po mně chtěla. Teda asi jsem byla moc horlivá a prohřešila se pýchou a něco třeba zmotala, ale stejně. Ale i Matěj se přece uzdravil a to není jen tak. Taky si myslím, že jsi mluvila dobře a v některých věcech jsi měla pravdu. A věřím, že tě pana Marie navštívila. Děkuju. Nebudem už o tom radši mluvit. Jaký byly její záměry, ví jen sama panenka Marie. A tak to má bejt. V kostele jí vždycky prosím za odpuštění. Doufám, že mý modlitby vyslyší. A co Matěj, jak se mu daří? Dobře, řekla bych, že už se mu vracejí síly. A jak se daří nám, to už není pro tvý uši, Jindro. Zajímá mě jedna věc. Co říkal inkvizitor, když jsme odešli? Mluvil o Bohu a panence Marii, ale bylo to důvěrný. Asi bych to neměla nikomu říkat, ale myslím, že i pan biskup nakonec uvěřil, že ke mně promluvila pana Marie. Co, inkvizitor? Ale... Psst, nic jsem ti neřekla, rozumíš? Aha, jo, jasný, rozumím. Teď si potřebuju trochu odpočinout. Co budeš dělat teď? Musím nějakou dobu zůstat v Sázavě, kvůli otci Fabiánovi. Ale opat chce, abych co nejdřív opustila klášter. A potom, to kdybych věděla. Budeme to muset probrat s Matějem, ale teď ho tím nechci zatěžovat. Vždyť nedávno skoro umřel. Buď s Bohem!